znova, hele. Vypla. Čertelík patřal u mě. Takhle my kouzelníci si děláme prachy. Strašně jednou. To je super. Ježíš, proč já nechtěla kouzelníka někde? A je to doma. A samozřejmě nejsem žádný kouzelník, který by se nerozdělil. Kdo jich chce tu tisícovku? Já jsem si to dělal. Ale já jsem se tady věděl, že máte peněz plno, tak to nebude potřeba. Ale já mám tady ty papírky, který po představení může každý dostat, kdo by za mnou přišel. A samozřejmě pozor děti, za asistence rodičů někde. Koupelně. Co? Nebylo by to dobrý? Taková barbína potom. Co? Nemůže se koupelní práce. Kolik tě to stálo, představení? Kubo? Nevíš, kde jim. Že budou si učit rodiče, že jo? No. Tak samozřejmě jste všichni kamarádi, je to tak? Jo. Potom taky může být to, že kdyby náhodou těch papírků nebylo moc, nebo úplně dost, tak se ten papírek dá rozkůlit takhle, na dvě půlky. Samozřejmě pak už nebude tisíc, ale každý 500. A taky dobrý, ne?